Krásné pondělní dopoledne ve studiu radiožurnálu Sport vítám pana Pavla Provázka a to výživového a kondičního poradce Českých olympioniků v čele s Lukášem Krpálkem, Petrou Chocovou Či Martinem Macíkem, dobrý den a díky, že jste opět přišel. Dobrý den, zdravím posluchače. <laughs> už Děkuju je to za víc, pozvání. Už je to víc jak dva roky, co jsme tady spolu na posady uh, mluvili a probírali všechny vaše uh, témata a pracovní nasazení, tak pojďme osvěžit posluchačům, jaká je vaše role u těch olympioniků. Taková ta úplně nejjednodušší. Chodím s nima pravidelně několikrát týdně trénovat a řešíme naprosto běžný, běžný asi věci pro ty vrcholové sportovce, to znamená od tréninku silový, vytrvalostní až po tu výživu a a samozřejmě za tu dobu, co jsme pohromadě, tak i rodinný věci, protože všichni se nám hezky množí, a takže to je jedně dobře, že budou další sportáci. Co převažuje v té vaší specializaci? Je to spíš ta výživa nebo ta kondice? Já si myslím, že to padne napadne, protože nějak. Tak od Dokáže toho, se to udržet, jo? Dá, se to, dá se to udržet, protože, jak jsem říkal, ten kontakt je víceméně denodenní a i na ty soustředění sdíváme většinou pohromadě, tak tam se to nedá víceméně oddělit a e, po těch letech vypadá, že to takhle funguje a, a, že se to někam posouvá. Když jsem zmiňoval ty slavný jména, tak k těm se dneska určitě jednotlivě ještě dostanem. A mě totiž zajímá konkrétně vlastně jednotlivý ty typy příprav a, a jak se to rozlišuje mezi pilotem Rally Dakar, plavkyní a prostě judistou. Každopádně, kdo další je ve vašich rukou? Komu všemu se vlastně věnujete? já bych řekl, že tyhle ty tři mě docela dost vytěžují, ale e, jsou tam, jsou tam mladá, je tam ta mladá krev a e, to je Adam Kopecký, e, judista, který vlastně vystřídal po mnoha letech e, jako judista roku Lukáše Krpálka a e, je vlastně dorostanecký mistr světa, třetí na mistr světa junioru, těch titulů už pozbíral víc, tak e, ten se přidal do našeho týmu a e, jsou tam pak sportovci takových těch e, jako bych řekl, dlouhodobě, který docházejí, ale není to tak intenzivní, protože toho času není moc, ale na ty konzultace a jednotlivý tréninky nebo poradit se, vyřešit nějak stravu, tak se takhle průběžně během roku potkám s více lidma. Jak často se dostanete k práci s obyčejnýma lidma v úvozovkách, ne vrcholovými sportovcema? To se dostanu pouze v momentu v té takové další činnosti, která kompenzuje tenhle ten leten sport a práce s dětma, mm -hmm. protože, jak jsem říkal už minule před těch x lety, tak provozujeme sportovní klub Sportovní dítě.cz a tam máme opravdu ty nejmenší, kdy vlastně ve sportovním areálu na Rokice, tak děláme batolata s maminkama a pak takové ty lezísky a, a různě ty skřídky a tam, tam prostě to začíná, pak to navazuje na Lukášovu akademii, kterou tam otevřel. A pak se to takhle pomaličku blíží, blíží, až, až doufám, že dojdou zase až nahoru a, a budeme s nimi pracovat až v tom vrchlovém sportu. Já, když jsem se vracela zpátky o ty dva roky do našeho rozhovoru, no. tak uh, mi neuniklo, že ta vaše klientela uh, se uh, úplně nemění, což je pro mě ohromná deviza a, a skvělá vizitka, uh, že vlastně nejenom, že s těma sportovcema nebo projektama vydržíte takhle dlouho, ale i to, že oni vydrží u toho svého sportu takhle dlouho, tak berete jako jednu z vašich předností právě to, že vlastně dosahujete u sportovců té dlouhověkosti? Já si myslím, že to je takový jako cíl, který bych strašně rád udržel i v budoucnu, nebo připadá mi to ten smysl, to té práce trenérský, že začínáme s těma batalatama a, a odchováváme a ty si vybírají nějaký sport a a ty vrcholoví, že zůstanou tak dlouho, tak to by měl být asi smysl asi každýho trenéra, i když trenér vždycky se vyměňuje jako první, tak asi jsem měl to štěstí na takový ty držáky, který se mnou vydrželi takhle dlouho. Ale připadá mi to fajn, protože jako trénovat lidi a nebo ty sportovce tak, aby byli mistři světa v juniorce, a, a nebo brzo skončili pak díky zranění přetrénovat. Je, to si myslím, že není až ten můj cíl. Spíš se mi líbí to, že přišli ke mně mladí, dneska už mají rodiny, mají vlastní děti a sportují dál a baví je to, to. To, co si myslím, že by měla podstata, co bychom v těch dětech měli vychovávat, aby nám u toho sportu vydrželi co nejdíl, tak to asi si myslím, že, že si vážím moc a, a baví mě to, proto mě to baví ještě ráno stanou dají trénovat s ním. <laughs> Pavle? Už jsem avizovala, že půjdeme k Dakaru. Tak jak probíhá příprava pilota kamionu, teď už i vítěze Rally Dakar, Martina Macíka? No, dá se to popsat jako každýho vrchlového sportovce. Je to rozdělení do jednotlivých prostě, e, cyklu tréninkových, kdy se začíná tou všeobecnou přípravou, to znamená od ty silový, vytrvalostní a pomaličku, jak se blíží směrem k tomu, k tomu vrcholu, protože je vrchol právě ten Dakar, tak se to tělo snaží naledit tak, aby aby dokázalo vydržet tu extrémní zátěž, nejenom fyzickou, protože uh, ty přetížení v tom autě, který jsou a který on, když mě sveze, tak mám možnost vyzkoušet a tuším asi, co se s tím tělem děje. Jaký a je to přetížení? Já si myslím, že tam říkal, že se to podobá stěhačkám, že to tam uh -huh. opravdu při těch nárazech a skocích do to písko, několik geček, tam určitě je hmm. přesný G, bych teď jako uh -huh. to spíš bude vidět Martin ale je třeba to tělo vyladit takovým způsobem, aby všechno tohle přežilo a hlavně, aby zůstalo neskutečně vlastně rychlý, pružní reakci na ten terén, v kterém se pohybuje. A samozřejmě jsou tam ty vnější vlivy a to znamená třeba ta teplota, která tam je uh -huh. to, že se dějí 10 hodin v kuse a musí se přemístit z bodu A do bodu B co nejrychleji, tak je tam toho spousta, co to tělo zatěžuje a takhle to tělo naladit, tak znamená, on se mě Martin ptal při jednom rozhovoru, co je na tom jeho těle nejdůležitější, no. tak jsem se ho zeptal, co je nejdůležitější na tom jeho kamionu, když ho ladějí. A on říká všechno. Já říkám, na tobě je to taky všechno. Pokud hmm. něco zanedbáme v tom tréninku, ať je to střetěla, ať je to prostě naladěný rychlost reakce, nebo vytrval z některých skupin svalových, že držíš volon dlouho a točíš s ním přetížený rameno, e, rychlost toho pohybu, tak prostě všechno se může potom těch 12 dnech extrémního zatížení někde prostě promítnout a, a to tělo může selhat. Takže je to úplně stejně jak s tím kamionem, prostě přijít stoprocentně naleděný. Když mi tohle vyprávíte, tak já se prostě furt ještě nedokážu nějak konkretizovat tu představu, jako co je pro řidiče Kamionu. Um, jako to nejdůležitější, chápu nějakou sílu, chápu nějakou uh, vytrvalost, aby to vůbec vydržel, mentální, že, připravenost a tohle. Nicméně pro vás, když jste se k tomu dostal k té práci s Martinem, byla to pro vás novinka? Učíte se to i taky trošku? Je to u každého sportu. Protože vy děláte si... s plavcem, s judistama, s dětma, tak. To je jako ohromný rozptyl. tak si nedovedu představit, že byste byl expert na piloty. No, je, to, je to takový, že Řidiče. říkáte to plně správně. Je to hmm. takový, že pokud. Tak takovýhle lidi přišli a oslovili mě, ať to byla Peťa, před mnoha lety, pak přišel Lukáš, pak přišel Martin, tak vždycky to pro mě znamená absolvovat s nima ten jejich sport, takže samozřejmě svezl mě Martin s Petrou, nebo musel jsem chodit mm. do bazénu, nebo měli jsme to na faku, jak jsem viděl, co asi plavání mm. o to, ale absolvovat, koukat na ty tréninky, podívat se, jakou dotaci prostě toho objemu, toho tréninku tam mají to samý Lukáš z Žiněnky, mm. a tohle si člověk musí promítnout, aby měl představu, jak to tělo funguje, jaký svaly zatěžují a co všechno je potřeba je nachystat v tom tréninku, hmm. aby byli dobře připravení a pak samozřejmě sledovat i to, co jsou jejich přednosti a ty posouvat dopředu a, a odstraňovat ty nedostatky, které třeba v tom, v tom ty přípravy mají nebo měli a, a snažit se to vyladit. Co mi přijde teda úplně extra univerzální u jezdce Rally Dakar je právě ta strava, který hmm. vy se taky věnujete, což je úplně skvělý, že to je takhle komplexní, nicméně uh, co si bere jezdec, pilot, řidič, <laughs> jakýhokoliv prostředku Rally Dakar sebou za jídlo. Tak to bylo takový, takový, ty experimenty. Ono, jak asi se to o mě ví, tak jsme hodně jako praktický a snažíme se to všechno připravit dopředu. A uh, u toho Martina to bylo tak, že uh, on popí mi popisoval, jakým způsobem to vypadá, ty etapy, jakým způsobem, kdy mají čas, že jsou to nějaké 20 minutovky, kdy, kdy se ta závod zastaví a oni mají čase najíst. A hledali jsme. No, způsob... pro zajízdy tam jak jsme třeba sušenka, jde to? Ne, já si myslím, že tohle Fakt vůbec ne? nejde stíhat, že dostávají od pořadatel nějaký balíček takových mm -hmm. těch komerčních věcí, ale přesto jsme tady v Čechách chystali různý směsi, ať oříšků, vloček, semínek, zalitý medem. To, co by vyhovovalo jemu, to, co by mu dodávalo potom energii, když, když má čas právě si to doplnit, tak to se chystá tady a potom o to manželka připravuje doma, zataví se to a chystá si to sebou. Mimo ty běžní věci, které tam jako zařizuje mm. ten pořadatel, kde mm. tam catering a můžou si vybrat, opět je to o tom vyzkoušet si to třeba na těch bečkových závodech, aby jestli mu vyhovuje víc rejže, těstoviny, nebo jestli může pozřít maso, po případě jaký yes. saláty a tady mm. tohle. Tak to se ladí všecko dopředu a na ten Dakar už se jde se stoprocentní jistotou, co mu vyhovuje a neexperimentuje se. Samozřejmě důležité je tam hodně pitný režim, který se tady chystá, taky chystáme mu do těch aby, aby prostě byly dobře. Hydrovat pro mm -hmm. aby, aby se nestalo, že by, že by byly dehydrovaný, tak jsem chtěl říct. Je u něj důležitá jeho váha? Určitě. Určitě. Je? Každý, každý, každý kilo, který je tam e, I v prostě kamionu? Je v kamionu, ale není to tak, jak by si člověk <laughs> představoval ba naopak před tím, než odjíždí, tak se snaží něco nabrat, uh -huh. protože ten výdej je veliký a i ty zásoby, které tam můžou být pro některý estetický nebo tohle, tak nějaký kilčat toho tuku vůbec nevadí, protože on z toho čerpá tu energii po těch dlouhých výkonech. Takže není to tak, jako třeba u těch juristů, kde se snažíme vejít do váhový kategorie, tak u něj právě uh -huh. kdy snižujeme tu, tu zátěž, odebíráme z toho objemu té práce kterou je před tím Dakarem, tak a přichází Vánoce, tam to zapadá krásně do sebe, tak má povoleno i takový ty pamlsky a, a, myslím si, že je to velice fajn, když nějaký kilčo hodí nahoru. Máme krásný data z toho, kdy odjíždí, kdy ho měříme e, právě na bioemperanci a, a vrací se a už tam u mě byl zase opět se změřit, aby jsme viděli, kolik kilo schodí a, e, takže to, to všechno sledujeme. Podle toho to pak ladíme. Pavle, s Lukášem spolupracujete opravdu dlouho. Věříte, že je to tím, že Lukášovi vyhovují vaše metody, procesy, anebo už je to na takový osobní bázi, že vlastně jste partáci? <laughs> To je spíš otázka pro Lukáše. Ale já to cítím, jako že, už jsme, že už jsme hodně jako partáci, protože u každého z těch mých svěřenců je strašně fajn, že jsou to lidi, kteří se zajímají, co děláme a proč to děláme. A pokud se jim to vysvětlí, tak si myslím, že to je to ta cesta možná k té dlouhověkosti, že to není takový, že by jenom poslouchali, co mají udělat, kdy mají udělat, ale že se o to hodně zajímají a myslím si, že už spoustu věcí by dokázali dělat třeba sami. A, to si myslím, že je to, proč, proč ještě, ještě, spolu jsme. A, a kdy za váma teda přišel poprvé? Poprvé to bylo v roce 2013, vlastně nějak po olympiádě. 2012 byla olympiáda v Londýně a pak 2013 přišel, kdy nejdřív ke mně začal chodit jeho sparring partner eh, Tomáš Knápek a Michal Horák a potom najednou klepal na dveře Lukáš a říká, že už se mu to nelíbí, že jsou moc silný a že už je to nebaví, jestli by se mohl přidat, takže takhle to nějak začalo velice krátce. On to někde popisuje ve své knížce. Ale... <laughs> Jak moc se to mění uh, vaše práce, vaše nastavení jídelníčku pro Lukáše, konkrétně jídelníčku teďka? Když za váma přijde a řekne vám, že vlastně na jednu stranu bych chtěl závodit do 100 kg a zároveň 100 plus, což znamená až 115. To je Už je to no, pak neomezený. Tak někdy jsem sublavený. se dočetla 115, 100 plus teda, ano, s otevřeným <laughs> výsledkem. Tak jak moc se mu mění ten jídelníček? Hmm, strašně diametrálně. To je prostě no. úplně jiná kategorie, jak je ta jeho sportovní žuristická, tak i co se týká ty tý přípravy, jak silový, tak i toho tý stravy. A, Co jste mu na to řekl, když vám řekl, že chci teda obě ty kategorie? No tak neměl jsem z toho, řekl jsem mu něco, co tady asi nemůžu říct. <laughs> <laughs> ale, ale, zase na druhou stranu jsem cítil, že je to pro něj strašná výzva a motivace do toho dalšího olympijského cyklu a, a o to víc mě to potom začalo bavit, taky ukázat, že to půjde. A, a u něj jsem věřil, že to půjde, protože ta jeho cíle vědomost je úplně někde jinde. Tak, tak to byla výzva, jak pro ní, tak i si pro mě, a ukázat světu, že to jde. Jako výživový poradce, kondiční trenér, tak určitě vám jde hlavně o nějaký zdravé nastavení toho těla. Což je dost v rozporu s těma dle schazováním váhy v bojových sportech. Předpokládám, že to není nic zdravýho. Tak jaký na to máte názor, když pak jste přímo u, u toho vrcholu ledovce toho sportu? Tak ono se to dá pojmout dvěma dvěma způsoby. Jeden, ten, co asi známe z takových těch komerčních sportů, který, který nebo, jestli se dá říct sportu, ale pokud, pokud, to člověk má dělat dlouhodobě, tak tam já prosazuju ten, ten přístup takový, že se to neřeší poslední 14 dní a tři týdny, ale že pokud víme a, a Luky ví, že to takhle, když chce něco udělat, tak mi to musí oznámit včas a ta příprava začíná několik měsíců před. A to samé bylo i teď, kdy přecházel do té nižší kategorie. Vlastně v loňském roce si to vyzkoušet, se nominovat v Týstovce opět, tak ta příprava začínala už někdy kolem září a první závod měl v Portugalsku, což je tenhle první týden, týden v lednu. Tak tím letím způsobem se začíná. Začíná to jednak se zmínit kus toho tréninku, přibývá tam víc aerobky, přibývá mm -hmm. tam víc prostě aktivit, které jsou spojené s tím, aby jsme se zbavili některých, a u něj těžko říct, tukových polštářů, ale zbavili se, zbavili se i nějakých moty, která tam byla navíc. Mm -hmm. A e, samozřejmě se tomu upravuje i ta strava, protože v té plusce víceméně tam šlo o to, aby dojedl všechny ty kila navíc. A, takže naprosto rozdílný dvě kategorie. Co je teda pro něj těžší, konkrétně pro Lukáše Krpálka, co je těžší přibrat nebo to je otázka na ní, je ale růz. myslím si, že momentálně, co si vyzkoušel schazovat do stovky, tak ho to strašně bavilo. Aha. Ale teď, když jsem hec. ho dneska viděla ráno na tréninku a bavili jsme se o tom, kdy půjde zase stovku, tak už se mu moc nechtělo. Takže <laughs> myslím, že je to 50 na 50. Je to podle, situace. podle situace. jak, jak se jak se probudí a je unavený. Ale obě dvě nesou strašnou prostě disciplínu, jak v té stravě, tak v tom tréninku, protože je to, už říkám, jsou to dvě, dva rozdílní světy kde v té plusce může potkat až 180 kilového zápasníka a musí dokázat mu silově i vytrvalostně zdorovat a, a, práce s ním a to samý potom se vejde do té stovky, mm. kdy se potřebuje zbavit nějakých 15 až 17 kil, který má třeba teď, takže je to taková práce jako fakt na další, na další čas, ale jde to, jde to, Takže ale můžeme ho před vážením vidět běhat v Neoprenech a, a, Všechno je tam naprosto běžný, jezdí na kole, teď kom jsme trávili s Chodí do sauny. To tam jsou ty poslední chvilky, mm -hmm. ale tomu se snažíme vyhnout. No, to není úplně optimální, když vlastně den před závodama ještě to tělo trápíte tím, mm -hmm. že ho více vody. Lepší je, když prostě den vážení tam má nějaký půl kila navíc a to se dá dokázat smanipulovat vodou, že, to, že se to... Aby to nebyly má... třeba 4 kila. Ne, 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 to, to si myslím, mm -hmm. že, že je strašný, takový extrém, který pak hrníčí s tím zdravím a, a už to, že kluky mu je přes, přes 30, tak, tak si myslím, že ta dlouhověkost jako priorita, to zdraví, to zdraví si myslím, že jste řekla krásně, že by měla být jako náš cíl, než, než nějaký výkon. Pavle, jak to teda vypadá s kvalifikací Lukáše Krpálka na ty očekávané letošní olympijské hry v Paříži? Je to neustále otevřený a <laughs> velice dobře asi rozehraný, protože Loňský rok začal v kategorii do 100 kg, kde se začínal portugalském, skončil třetí. Pak došlo k malému zranění nebo k zranění v Paříži a chvilka pauzy. Následovalo mistrovství světa v, vlastně v květnu, kde šel opět stovku a tam skončil druhý, prohrál až ve finále. Takže myslím si, že velice dobře zapsaný v té stovce, kde se dlouho, dlouho neukázal. Byla to velká show pro všechny, že zase schodil do toho. No a pak nastalo hned týden nebo 14 dnů na to, odjel do Lince v plusce, kterou vyhrál. Takže opět velká Kolik show. Kolik měl kilo, když vyhrál? Když vyhrál tu plusku, mm -hmm. tam si myslím, že měl hned další, další, tato měl kolem 111 kilo. Takže se dostal skoro o 11 kilo nahoru. O 11 zase. kilo nahoru, že dní. to tělo bylo tak jako lační a to přibral, mm -hmm. takže to nebyl až takový problém, ale kilo tam přibral. No a potom, potom se rozhodovalo, aby měl aspoň jednu kategorii 100% jistou, tak zůstal v plusce a ty body tam nazbíral, hezky zakončil to třetím místem v Tokiu. A teď začíná nová poslední Takže Plusko má jistý, tam je kvalifikován? Zatím to myslím, že ta Pluska je jistá. Ta je ještě s otazníkem. Ta je z otazníkem, ta je na něm, jestli bude plnit dál, nebo jak se rozhodne. To necháváme na něm. Jak reálná je ta jeho ambice jít na Olympijské hry právě v těchto dvou kategoriích? Může jenom, jednu. Může, jenom, může jenom jednou. Může, jenom, jednou. Aha. Nemůže jít obou. To prostě prostě nedo, nedovoluju Ale nebyl to jeho, jeho myšlenka? To bylo cíl, půle, že ne? si bude moc vybrat. Aha. Že si bude moc vybrat. Může tak se pozor. přihlásit do tý nebo do tý, ale může závodit pouze v jedné kategorii. Jo, tak to jo. To jsem pochopila z rozhovoru, že by mohl ve dvou. Ne, ne, ne. ne. Může splnit ve dvou. To se kreje časově nebo proč by nemohl? Tak jsou daný pravidla. Mm -hmm. Jsou daný pravidla. Oni někde, když jsme byli na závodech, tak mu říkali, ať si zkusí dát požádavek, že by závodil ve dvou, ale, hmm. ale je to Jaká je to výjimka. Ta, ale ta neexistuje. Tak, tak, tak. ale to neexistuje. Každý, každá kategorie má svůj den. To znamená, že jeden den jde stovku a druhý den by šel plusku, ale bohužel to není dřív. To existovalo, že existovalo v závodí ve svý kategorii a pak v Open, ale to se zrušilo, teď už každý může závodit pouze v jedni. My jsme hodně zmiňovali kila tak u judisty a ještě u chlapa to asi není úplně nevhodný, se baví o tom, kolik kdo váží. Ale pojďme k té kondiční stránce přípravy. Jak nastavit tu formu tak, aby ten člověk vlastně přibíral, ale nestrácel dynamiku, výbušnost, ale zároveň si udržoval tu sílu, tak to je jako celkem moříšek, ne? Je to, je to ale u nich je to výhoda, nebo u Lukáše je to ta výhoda, že to tělo už dokonale zná. A tohle nastalo v roce 2019 před mistrovstvím světa v Tokiu, které vyhrál právě v té plusce poprvé. A tam cíl byl po sezóně 2018, kde měl nějakých 108 kg, bylo to opravdu málo, tak se dělal cílený takový jako nabírací půlroční cyklus a nabral až na nějakých 119 kilo. A když odletěl pak na soustřední do Japonska, tak mi dával zpětnou vazbu, že to už není to pravý ořechový mm -hmm. a sám si to pak poupravil někde na nějakých 115, 116 mm -hmm. kilo, v čem se cítí dobře. Popisujete to dobře. Jsou momenty, kdy to tělo už potom si říká, že toho je moc, je to vlastně zátěž, protože to nejde jenom čistě v té svalovině, ale přibyla tam Aj. nějaká ta tuková složka. A samozřejmě je to i o tom, že se změní celkově styl toho juda, je to mm -hmm otázka těch vatů, těžiště, všecko to může hrát jako takovýhle detaily, tak tam si to, tam si to doupravoval. Když si představím ty váhové kategorie, tak pro mě jako vlastně největší rozdíl by byl v tom, jestli na mě nastoupí teda menší nebo větší chlap, <laughs> kdybych byla chlap. <laughs> a, a, že jako vlastně se o mě opře nějaká síla. Hmm. Ale dá se to asi nahradit, ne? Není to o tom, že prostě ten největší má největší sílu. Není to tak, není to hmm. tak, je to, hmm. každý byl tam na teo, Rumun 180 kg, který ho Lukáš dokázal. 180, 180 kg. To už je ale sumo, ne? No, nebyl velký chlap přes dva metry, to byl <laughs> jeden z mála chlapů, kterým jsem koukal takhle nahoru do očí. I <laughs> já, já, no, je to Rainer, který ho takhle koukám a je to, uh, byl to ten na teo. Takže uh, určitě to není o tom, jenom o té hmotnosti, ale hraje to, jsou to plusové body, protože každá ta hmota, s kterou musíte pohnout a, a tak hmm. je v obtí no. Takže bere, to bere, to, bere to to přesně sílu čas, takže určitě jo. Relí Dakar, judo, plavání, to je velký rozptyl, jako jsme se bavili. Je pro vás nějaký sport tabu? No to netuším. Asi každý, který jsem nedělal. Tady tyhle mám načtený a, a určitě nejsem odborný na všechny sporty, to určitě. ne. Ale, ale nebál byste se. Uh, asi bych se nebál, protože zkušeností z tohohle širokého rozptylu, tak je to o té přípravě, kdy prostě určitě neřeknu, že to dokážu, ale začnu s tím sportovcem nějak spolupracovat, začínám si ho načíst, udělám si nějaký přehled o tom. Samozřejmě vůbec nejlepší si to všechno vyzkoušet a, a udělat nějakou diagnostiku a pak, pak začít pomalinku pracovat, určitě bych se nebál. Ale nebránil žádný takovýhle jako práci, ale říkám momentálně tyhle ty tři mě vytěžují natolik, že <laughs> to běžím. Že, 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 že to to... Ta... <laughs> Vy jste trenérem tedy plavkyně Petry Chodcové, teď už Petry Weber, a jedné z nejúspěšnějších českých plavkyň olympioničky. Tak jak dlouho vlastně spolupra spolupracujete? Myslím si, že to bylo nějakých 17-18 let určitě určitě přišla hmm. ke mně jako, jako Ona se teď leta. objevuje zpátky v bazénu, je to celkem čerstvý, bych řekla pár let, a vrací se po dítěti. Hmm. Tak, jelikož jsme rodili velmi podobně, ona teda předčasně a je i propagátorkou, nebo spíš tak jako ambasadorkou, nedoklubka a mluví o tom veřejně, že, že vlastně si i tímhle prošla, tak Jaká je to výzva pro to tělo, sportovkyně, se vrátit k vrcholovému sportu po dítěti? No, my jsme to zpětil tak, jako víceméně ona přišla do, do jiného stavu v plné přípravě. Uh -huh. Aniž jsme se tušili, tak se chystala na svět, myslím, že to bylo na svět, jsme se chystali a e, tak jsme to nějak vzali, že to není žádný jiný stav, ale přirozený stav a byli jsme dohodlí, že jak to všechno proběhne, cvičila vlastně po celý tělotenství, e, jsme byli v kontaktu a udržovali to tělo v nějaký kondici, a potom jsme byli rozhodli, že pojedeme dál, že to zkusíme, že se na to těší a tak jsme, co jsme řekli, to jsme dodrželi a je to strašně fajn, protože chodí s malou na tréninky, když zrovna není ve školce nebo něco a, a je to krásný. Ještě dítě My jsme toho. si s Petrou v té době, kdy byla těhodná, vyměňovali občas zprávy přes sociální sítě. Ona dokonce měla v plánu vlastně porodit na začátku roku, a v půlce odjet na Olympiádu do Tokia. Pak se teda změnil celý svět COVIDem a všechno se to trochu změnilo. Ale právě, že i jí se změnilo radikálně tohle načasování. Bylo to pro ní nebo pro vás překvapení, že to nešlo tak rychle? Uh, já že myslím, to nebyl že to... vlastně přímý přechod, jako porodím tady nějaký miminko a já už zase začnu a, a vlastně za šest měsíců půjdu na. Budu ready sportovat. No, bylo to, říkala jste to přesně, hmm. bylo to spojené s tím covidem, tam nám to trošku rozbouralo, protože nemohli jsme úplně dělat to, co jsme chtěli, museli jsme různě takhle jako být pouze venku. a, a Takže to bylo komplikované tím vlastně to, co jsme plánovali, že by se zkusila ta olympiáda a tady tohle, tak to nevyšlo. Ale pak se to nějak přehodnotilo, že všechno špatné a něco dobrý a, a dali jsme si ty cíle menší a... Hmm. a ty nás drží, ale je to fajn. V tenise je teď velký boom tenisových maminek a návratů po porodu. Ta úspěšnost, jaká různá, v mých očích záleží trošičku i na věku, ty hráčky. Ale celkově bych řekla, že to chce prostě čas, že ženský tělo nějakou jako výhodu po projetí toho hormonálního cirkusu může vlastně i získat. Uh, cítí, vidíte to v tom těle? Je to tak, je, je, to, to, tak, tak? je, to, je to přesně takhle. Ono, to byl i ten vlastně takový jiný cíl, ale uh -huh. e, tím jsme byli v jiném stavu postaveni před tou věc. Ale určitě to hormonální nastavení ženského těla potom porodu je tak, že je schopná podávat daleko lepší výkony, vydržet víc. A, a pokud se všechno sejde, i co se týká toho hlídání a všeho uh -huh. ostatního, tak si myslím, že že to ženské tělo v tom letom období je prostě neskutečně dobře trénovatelný a, a vše nahrává tomu, Aby ty maximální výkony se mohly podat. Takže hmm. tam si myslím, že to, že to není až tak jako úplně mimo. Jak dlouho Nebo... myslíte, že z těch nabuzených hormonů je schopná ta ženská čerpat? Ono to záleží. Ve, pod... sportu. Ve sportu. Myslím si, že, že pokud, pokud se kojí, což se doporučuje 6-9 měsíců, aby ta imunita toho dítěte byla, byla dobrá, tak si myslím, že zhruba ten rok se dá velice dobře z toho mm -hmm. vyjít. A, a, a co je teda jinak? je to nastavení těch hormonů. Je tam podlačený uhum. vlastně estrogen, což je vlastně ženský hormon, který který vlastně dělá ženu ženou a ten, ten, je potlačený a vlastně všechno to, že musí vyživovat to dítě, prostě ta zátěž, tak to tělo je naleděný na ten výkon. Mm -hmm. Celkově takhle Víc prostě, vydrží. Víc vydrží, prostě je to prostě postarat se o, ten, o, ten svůj, o toho svýho potomka. Takže, když má hodnýho potomka, to... který nepotřebuje, aby tolik vydržela, tak by mohla tu svou energii směřovat do toho určitě, spaktu. Určitě, nebo mít je, babičky, děličky, nebo to okolí, který to převezmou a, a ona, ona podává, podává prostě tady tenhle ten výkon, ale teď mám kolegyně právě z toho sportovní dítěte, která porodila, je to byla třetí na mistrovství světa v, v klasickém lyžování a, a teď jsme trávili zase celý týdny na horách a malý ho nakojí a jde na, odběhat svoji dávku v tréninku, malý spokojený, pak si to vypije ty endorfiny v tom líku a, a spí jak medvěd, takže yeah. ono to fakt jako hezky funguje. Určitě Já si to... začnu běhat na lyžích. <laughs> Pavle, už jsme to dneska několikrát nakousli, tak popište mi projekt Sportovní dítě CZ. Nešťastná náhoda, nebo šťastná náhoda, už jsme to minule vzpomínali, vlastně můj syn, který mu je dnes nějakých 33 začal jako malý hrát hokej a já měl pocit, že ta jednostrannost od toho útlýho věku byl dítě vlastně na gán a všichni chtěli být hokejky a tak já měl pocit, že to není úplně to pravý ořechový, tak jsem si vymyslel, že pro ně budu dělat kempy letní zimní a ono se to tak nějak pomaličku začalo nabalovat. Uh, že místo dětí začaly pro jeho vrstevníky, uh, pro, jeho vrstevníky uh -huh. pro jeho tým, že o to začalo a pak se začaly rodiče zajímat, co se tam asi děje, že ty kluci chtějí znova na soustředění a znova a pak začaly jezdit rodiče s dětma a uh, pak uh, se na fakultě ke mně přidal kolegyně, která dělala právě ty batolata a tohle a vznikl tenhle ten projekt takovou jako náhodou, že jsme zjistili, že sice je fajn, že ty děti dělají určitý sport, ale že jim chybí takový to, co jsme měli my, jako když jsme byli malí, to, mm -hmm. ta všestranost, ta všestranost mm -hmm. že si vyskoušejí opravdu od kotrmelců až přes nějaký ten úpol, přes lezení, skákání, běhání, prostě tak, aby to děcko prostě, mělo do 12 let si vyskoušet. Prostě fungovat všechno. v přírodě. Tak, přesně <laughs> tak, si je to spojené s přírodou a... a... To je to teda pro děti, kteří se chtějí věnovat sportu profesionálně, nebo je to vlastně naopak pro úplně běžný hm, jakýkoliv děti od jakýkoliv věku? Řekl bych, že to úplně pro každý to dítě. Většinou hmm. jsou tam rodiče, kteří jsou sportovci a kteří vědí, že ta všestrannost je důležitá a nechtějí nutit dítě do nějakého konkrétního sportu, tak opravdu jim dají ten, tu možnost toho výběru. Velký plus, co tam je, že v těch prvopočátcích, než nás ty děti si načtou a než nám začnou věřit a začnou jezdit sami, tak jezdí s rodiči což je fajn a děláme program přes den pro děti a odpoledne potom i pro rodiče, mm -hmm. aby jsme jim rozšířili možnosti anebo techniku v daném sportu, který si vyberou, ať jsou to právě třeba ty běžky, teď hodně děláme skelpový výlety a v letě je to ty kondiční tréninky v přírodě, ať prostě konkrétně třeba v lese, kde se nachystají překážkové e, dráhy. A, takže něco, co běžně v tom městě nezažívá. A to děcko si během té doby do těch 15 má možno vybrat, ale většinou už dřív si vyberou tu specializaci, ale zůstávají nám věrní mm. aspoň dvakrát, třikrát do roka na nějaký ten kemp, který si vyberou, který je na něco zaměřený. Když jste zmínil město, tak mě by zajímalo to porovnání dětí a rodičů. Uh, protože většinou za každým sportujícím dítětem je ten rodič, že jo. Tak uh, z města a z vesnice, nebo z maloměsta, jestli je tam vlastně přirozenější třeba ten pohyb těch dětí z maloměsta nebo naopak zase mají ve městě ve velkoměstech uh, větší možnosti tudíž jako vlastně jsou tomu sportu blíž, tak kde vidíte tam nějaký rozdíl? Mm, myslím si, že vůbec žádný. Mm -mm. Je to o tom o té rodině. Ta rodina mm -hmm. dneska stojí za všem. Dneska podle mě selhává hodně škola, kdy, kdy prostě ten tělocvik a taková ta přenos prostě trošku zaniká nebo možná. Je to toho, mů... toho málo. Tak mm. přesně tak. No, ale za nás toho bylo taky málo. Bylo málo, ale více teda mě... za nás jako za mě, no... nevím za koho, ale prostě <laughs> Mě. za, nás, za, nás to bylo tak, takový, tak bylo za nás mal. to bylo takový, že když nikdo nešel do tělocviku nebo nešel na tělocvik, tak to byla ostuda pro něj, že, že nesportuje a měli jsme atletický to závody. To byla dvouhodinovka za týden. Přesně tak, těšili jsme se všichni na to a těšili jsme se na ty soutěži, které školy mezi sebou pořádali. Eh, jak jsem možná minule jsme se o tom spolu bavili, měl jsem hokejovou talentovanou mládež, 25 nejlepší hokej v 15 letech, 13-15 na starost, když jsem se jich zeptal, co dělají v tělocviku, oni řekli, hrajeme florbal, říkám, hmm. lidi to úplně to samý. Ty kluci neuměli vyšplhat Polaně, neuměli šplhat tyči a výjimek to úplně byla španělská vesnice. Že? Takže vidět, jak je to strašně nebo bylo, teď nevím, ty bych lhal, teď jsem s nimi dlouho nedělal. Tak jak to vypadá, tak pro nás to byla taková přirozenost. Ale myslím si, že rozdíl mezi vesnicí a Prahou nebo Velkým mm -hmm. městem není, že je to o té rodině, opravdu, co ty rodiče poskytnou a kolik jsou ochotní věnovat času. Tak teď jsem teda v roli rodiče a mám o ten projekt zájem. Tak vygooglím si sportovní dítě says it dáte, přesně tak, je tam vypsaných několik, několik vlastně kempů od zimních přes jarní až poletní, což si myslím, po celý že... po celé republice a, a v létě děláme dětskou flotilovou plavbu, kdy pronajmeme si plachetnice a plujeme v Chorvatsku mezi ostrovama a učíme děti potápět, slaňovat, závodí na člunech, prostě vše, co je spojené s mořem a, a, s teplem a velice oblíbená akce, takže je toho moc, pak jsou v Harachově, pořádáme 14 dní kem kde si vyzkoušejí od atletiky e, přes lezení na skále, přes judo, až po vzpírání s dřevěnou tyčí nebo e, s lehkou olympijskou e, osou. E, vlastně to, co, co, je může bavit a co by je mohlo zaujmout a inspirovat pro to, aby si něco vybrali, tak to jim dáme tu možnost. No. Mě to rozhodně inspirovalo, Pavle, díky moc, že jste dneska dorazil a nejenom vám, ale i posluchačům. Přeju krásný den. Já moc krát děkuji za pozvání a bylo to příjemný. Hezký den. Milí posluchači na radiožurnálu Sport, jsme dnes povídali s Pavlem Provázkem a od mikrofonu se loučím i já, Andrea Sestýny Hlaváčková.